Jdeme na to. Jdeme na to! Raz, dva! Raz, dva! Dva spodky. Koleno! Přední, zadní, dva spodky, koleno. Jdeme na to. Hop! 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 Zadní dedek, přední koleno přidáme. Tak jedeme. Hop! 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 A dobře. Znova. Dobře. Týp. Veš. Hop. Přední. Hop. Zadní koleno. Pojď. Přední koleno. Hop. Háček. Háček. Loker veš, pořádně tvrdý. Pojď. A overhead ze zoradu. Ze zoradu. Dva tyhle. Koleno. Přední koleno. Dobrý. A jdem. Šup, ruce nahoru. Hop. Hop. Ze zora dolů. Hop. Přední. Hop. Raz, dva. Rychlejší, uvolněnější. Čtyři, hop. Hop. Low. Low. Vnitřní. Bim. Hop. Bim. Píp. Dobře, ruce vejš. Šup. Píp. Zadní tvrdá. Dvě za sebou. Ano. Ha, pojď. Hop. Round. Hezkej. Pojď. Pojď. Ještě jeden. Jdeme, uvolni se, poskoč si. Derekový hák, hop. Hop. Zatím zadní derek, hop. Hop. Rychlejší, tvrdší. Úhyb derek hák, derek přidáme. Pojď. Dobře. Znova, hop. Duckingem odejdeš pryč. Naposledy tohle. Pojď. Přední. Přední, úhyb, hák, direk, jo? Pojď. Šup, hop, bim, bim. A jdeš do mě. Pojď. Ano. Tvrdá ta zadní. Pojď. A ještě jedna. Hop. Přední. Zvedák. Zvedák. Hák. Hák. Zvedák. Sporek. Sporek. Dobře. Vždycky.